Mám v Brně kámoše, tak si jdu zabalit. Zase tam pojedu, po čase vykalit, popít a pokecat, jen tak posedět. Řekne mi slivovicu, tu si klidně dej, ale ten tatranský čaj radši neglgej, jestli chceš ještě někdy o sobě vědět. Ani já ho nepiju, to se nevyplácí, to mi sem kdysi dotáhli nějací Slováci, od někud tam z tý svý prokletý země. Já doufám, že teď nebudete zděšení, ale slovenské otázky konečné řešení tam náhle u stolu zrodilo se ve mně. Já trvám na tom hodit na Bratislavu atom, z tanky a děli bychom tak dobře neuspěli, jen by to blesklo proměnit Bratislavu ve sklo, pak bych jen pískal nad Tatrusa blízká. Na první pohled to zní báječně, ale přemýšlím, jestli skutečně mě to tehdy dobrá myšlenka napadla. Už jsme to dřív zkoušeli s Japonci, k čemu to ale vedlo na konci, jen samé hrůzy, to mi o hentai chapadla. Tahle ta úvaha mě netěší, že může mít účinky vedlejší, proměnit národ pomocí atomu. Tohle to nejde zahrát do autu, to nebylo ani ve Falloutu, jen si to představ Slováka mutant k tomu. Nicméně stále trvám na tom, hodit na Bratislavu atom, z tanky a děli bychom tak dobře neuspěli, jen by to blesklo proměnit Bratislavu ve sklo, pak bych jen pískal nad Tatrusa blízká.